Jsem spadla do vody. Koukně, tak... Čus, zdravíme vás s Kateřinou, která mi utekla, tady, a zdravím vás z Islandu. Tohle je náš první cestovatelský takovejhle vlog, já doufám, že ne poslední. My jsme sem vyrazili vlastně díky slovenské společnosti, nebo respektive výrobci bot BOSP, který oba dva nosíme. Domluvili jsme se s nimi tady na tom vejletě, že tady uděláme nějaký fotky, videa, prostě nasbíráme nějaký content a dostali jsme úkol, že tady máme zanechat stopu, což obrazně řečeno, znamenalo takhle v tomto písku, takže máme splněno. Pane, teď už je nějaký čtvrtý den, my za sebou toho máme docela hodně. Tohle je jenom takový úvod, nebojte, vrátíme se na začátek a všechno vám povíme. Já bych tohleto chtěl fakt pojmout víc cestovatelsky. Dokonce si troufnu říct, že už jsem toho docela hodně natočil, takže by mohlo být z čeho stříhat. Takže já to nebudu zdržovat, jdeme se podívat na náš odlet z Prahy sem. Podíváme se na první 4 dny a nás další 4 dny ještě čekají, takže ještě nevím, co tam všechno bude. Takže konec úvodu, jdeme si pustit video, snad vás bude bavit. Čau, chceš vzít? Tak jo. Kam jdem? Na Islandu. Poslední normální jídlo. Mě nemůžeš natáčet, tak to se nesluší. And seatbelt fast. První minuty na Islandu, Kateřina utrácí peníze. Já jsem si je musel natočit, protože asi neuvidíme, tak jenom tě máme. Takže máme auto. Je to hodně malý Defender, taková zmenšenina Defendera. A oni tady mají i Defendery nový, ale jsou strašně drahý. A tohle auto na nějakých 8 dnů stálo kolem 420 euro plus pojištění. A kdybych chtěl třeba Defendera, tak je to za 14 euro, takže to je úplně nonsens. Já jsem si tohle auto chtěl hrozně vyzkoušet, protože mi docela baví, jak je to malý. Takže na to byl fakt zvědavý, tak uvidíme, jaký to bude, ale vypadá to hezky. No nic, my teďko nasedneme, hodili jsme tam věci a jedeme směr Ubytko, což je tak zhruba hoďka, dvě hoďky, možná cestou se ještě stejně jde nakoupit, tak uvidíme. Takže čus, první den, první ráno a první parádní východ sluníčka na Islandu. Myslím si, že se to povedlo docela skvěle. Ani jsem nečekal, že budeme mít tady takovejhle pěkný výhled přímo na ten východ. No a my se pomalinku asi sebereme, nastartujeme, ohřejeme auto a pojedeme dneska, jelikož jsme kousek od městečka Hela, tak jsem si říkal, že bychom dneska to mohli jakoby vzít na Hyfos, Gullfoss, na Gejzíry a potom ještě vlastně na jeden hotpot. Takže tam vykoupíme, dáme si takový jako první zatěžkávací pohodový chill den. A zítra bychom potom vlastně odsud, protože tady máme ještě jednu noc, vyjeli směr Seljalandsfoss, což je vlastně vodopád, který je vidět tady takhle za mnou, respektive není vidět, ale je tam, tady, tady na té hoře, tady na tom horizontu. Takže je relativně kousek a tím zítra začneme a pojedeme dál, ale to se dozvíte až za chvilku. Takže Kateřino, jedeme? Jedeme. Řídím já? Nemáš povolení. Mám. Kousíček můžeš řídit. Tak naše první zastávka je na Hrunalaugu, což je takový hotpot, je tady ta kabinka a tohle, já tady mám strašně rád, chtěl jsem to Kateřině ukázat. A už jsme zkušený a víme, že si se máme mezi pantofle, ručníky, plavky, pěkně v igelitáku. Ty ještě nevíš, co tě čeká, ale není se čeho bát, jenom je tady dvě auta, takže tam bude zhruba čtyři, budou tam tak tři, čtyři lidi. Tři auta. No, ale třetí odjíždí, tak by to mohlo být v pohodě. Jinak teda jako čekal jsem hodně, ale nečekal jsem takovýhle počasí tady teď po březnu a fakt jsem jako překvapený. A my jsme tady s Maxem byli dvakrát v květnu a skoro mi přijde, že teďkon tady je teplejš, ale ono se to může hodně rychle změnit, tak snad to ale vydrží, ale je to fakt jako nádherný. Hlavně tady vůbec nejsou ani jako památky po sněhu, což je jako zvláštní. Hele, odchází další dva lidi. Sněhu vidím teda. No památky tady jsou. Nešli. Yeah.
Tak Kateřino, tvoje první pocity z Hotpotu, které oni už nejsou první, už tady jsme nějakou chvíli. To nějakou chvíli, no. Ne, je to fakt dobrý. Je to... Kdo to nedoskoušel, tak podle mě nedokáže pochopit, jak je to teplý a jak je možný, že voda je při jednom stupni Celsia tak teplá. Je to fakt výborný. Konkrétně, já nevím, jestli to bude vidět. 35. Jo, to není vidět, bych musel ponořit. Ale 35 stupňů naměřili hodinky. Takže si myslím, že to je celkem fajn. Tak jsme dorazili s Kateřinou na další atrakci a to je Gullfoss a to je vyslovně atrakce, protože tady je strašně lidí. A dáme si aspoň challenge, jestli zvládneme vlogovat před lidmi, protože tady chodí úplně davy lidí a je to strašně divný, ale výhoda je, že nám nerozumí, jenom na nás zimě koukají. Takže, ale jako stojí to tady za to, ten Gullfoss je fakt obrovský. Nechci kecat, to si pak musíme zjistit, Kateřino, když tak to dopíšem do titulku. A myslím, že to je jakoby jeden z největších nebo nejsilnějších vodopádů tady na Islandu. Že tady jako proteče strašně moc vody, mám takový pocit. To vygooglíme. Vygooglíme, podíváme, pofotíme, dáme vědět. A zvládli jsme to. Kolem lidí jsme šli a vlogovali. Se to naučíme ještě. Takže další velká turistická atrakce a to jsou gejzíry. A jsou asi 10 minut od toho Gullfossu, takže to máte všechno pěkně pohromadě. A tady taky bývá hodně lidí. A to nemám nervy. Tady čekat, ono se to stříká jak to chce. Jedno to vystříkne i dvakrát za sebou, taky člověk si nepočítá. Takže máme jenom takový dostřiky. Tak jsme dali chálku, sluníčku malinku zapadá. Jedeme tamhle, on to určitě nebude vidět, ale tamhle je Seljalandsfoss. Tamhle je duha, ta by mohla být vidět. Takže rychle se dáme do auta a frčíme, aby jsme to stihli. Já si myslím, že nebo? To tak rychlý nebude. Takže klasika na Islandu, první den a už jsme stihli, Kateřino, co všechno? Gejzíry. Gejzírami jsme končili, předtím jsme dali Gullfoss a jako první bylo Hruny, ten hotpot a teď jsme tady a to je vlastně Seljalandsfoss a to je můj asi jeden z nejoblíbenějších vodopádů tady. A je tady strašně málo lidí, což je super a teoreticky by mohl být ještě dobrý západ sluníčka, ale na to si ještě musíme počkat. Nicméně dneska už nikam nepospícháme, takže to tady asi nějak jakoby zakončíme, projdeme se tady a snad něco i pofotíme, protože já zatím toho moc nafocenýho nemám. Ale zážitku máme spoustu, takže dobrý. Jsem spadla do vody. Ne, kecám. Ne, kecám. To se nespadla do vody. Stříkala voda všude. Dneska se už stříká. Takže my máme zbaleno. Loučíme se tady z Brew Guest House. Co jsou tady ty kabinky, kousek od Seljalandsfossu. Dneska není úplně tak hezky, takže úplně tolik nepospícháme, ale máme toho docela hodně na programu. Chceme se totiž vlastně odsuť, což je kousek od toho Seljalandsfossu, posunout směr víc na východ, to znamená, že bychom chtěli dát Skogafoss, Kvernufoss, podívat se na Vík, tam na ty pláže kolem Víku, tam bychom se chtěli trošičku i zdržet, je tam takový ten žlutý autobus, tak doufám, že tam budou mít otevřeno, protože tam mají dobrý kafe a vlastně chtěli bychom dojet až k Hofnu. A kousek od Hofnu je totiž Stokness a tam je taková ta pěkná černá pláž, kde když máte štěstí a máte příliv, tak se to tam jako odráží a tak. Takže doufám, že se nám tam povede udělat nějaký hezký fotky. A jinak teda my máme zbaleno, frčíme odsud, tady to bylo dobrý, musím to pochválit, tady to místo. A už máme i vymyšleno vlastně, jak se vejít správně do auta. Takže teď už jsme se tady v klídku takhle pěkně srovnali. Tady mám bágl já, Kateřina, tady mám já fotobaťoch, Kateřina fotobaťoch, tamhle vzadu máme schované jídlo. No a když se člověk chce vlastně vejít nějakým způsobem, já to i stlumím, vlastně sem, tak tady fakt jako není moc místa, kam dát věci, tak prostě musíte takhle sklopit sedačky a dávat si to takhle jako za to, no. Jako není zbytí,
Ale jinak je to auto dobrý, škoda, že prostě není pětimístný. To by pak bylo úplně super. A mám také pocit, že se ani jako pětimístní nedělají. No, se nedá nic dělat. Takže já jdu někde nabrat Kateřinu, tam mi někam utekla. A posunem se teda dál na ty vodopády a tak no. Takže taková klasika, ve víku, když jsme obědvali, tak jsme zjistili, že nás to nestojí třeba půl hodiny, takže jsme sedli do auta a vyrazili co nejrychlejš sem, protože nám to zbývalo jen tak na západ. Celou dobu svítilo sluníčko, dorazili jsme sem a sluníčko úplně není, má zapadnout zhruba za 3/4 hodiny, takže ale je tady furt šance, že se něco bude dít, nicméně tak i tak to tady prostě vypadá skvěle a vlastně Stoknes je náš nejvýchodnější bod, kam jsme chtěli dojet. Tam je třeba taková ta vesnička, jak jsem teď natáčel ten novej Zaklínač a nějaký Vikingové nebo něco takového. A Kateřina furt chtěla na tu nejznámější Black Sand Beach, tak jsem jí se musel vzít, akorát jsme si chvilku nerozuměli, co je ta nejznámější, ale shodli jsme se na tom, že by to měla být tato. Takže my teď asi budeme míň natáčet, budeme víc fotit, protože prostě minule jsem to tady trošku jako promeškal, když jsme tady byli s Maxem, tak tady byla strašná mlha, nic jsme neviděli, tak teď se to tady chci trošku víc užít a... Jdeme mrknout na údolí, který neumím vyslovit ani já teda. A musím říct, že cesta včerejší na Stoknes a teďkon zpátky k víku je celkem vyčerpávající. A jelikož jsme nasadili tempo jak důchodci před Kauflandem ve slevách, tak už začínáme být docela utáhlý a to je teprve třetí den. Takže už se dneska docela těšíme asi na hotel, ne asi ale určitě. Ale tohle bylo cestou a chtěli jsme si to taky odškrtnout a vidět. Akorát, že teďkon teda jako počasí se fakt jako zkazilo. A je takový to nejhorší, co tady může být, což znamená, že je nijak. Takže? Krásné místo, ale je to hrozně těžký vyfotit. Je to tak, protože jednu chvíli tady chodilo strašně moc lidí a vyšlapali tady moc cestiček. Pak se to zavřelo úplně. Teď se to na chvíli vlastně jako otevřelo a už se tady udělali tyhle ty ploty. Když byste si chtěli udělat takovou tu klasickou instagramovku, což samozřejmě na tohle místo se to jako hodí, ale zároveň se tím prostě ničí ta příroda, tak už je to prostě pase. A tady si těch vlastně plůtků a respektive ochozů, co tady jsou, tak toho není za stolik vidět. Takže ideální to tady je na drona, to pak OK. Teď mi došlo, že já jsem asi celou dobu natáčel na výšku, takže jestli teď ukazuju nějaký záběry z drona, tak jsou na výšku, protože jsem se to dělal na Instagram a ne tady na YouTube, ale došly nám baterky, trošičku jsme to nevypočítali. No a teď už jsme zmrzlí zase úplně strašně a už asi letíme, teda neletíme, ale jedeme do víku se ubytovat a dát si čtvrtou noc. Tak dneska máme pondělí, dostali jsme se tady na Black Sand Beach, která vlastně je u víku. Vlastně tady za tím útesem je vík,
Je tady strašný rámus, takže mi asi neuslyšíte. Teďko tady poměrně málo lidí, ale já už jsem tady podruhý a vždycky nevím, co tady mám vyfotit. A zase svítí sluníčko a podle mě tady to místo je daleko lepší. Vlastně jakoby když je hnusně, ponuro, ideálně prostě nějaký bouřky nebo tak něco. Ale asi bych jsem toho chtěl moc. Nicméně teďko v tomhle světle je to fakt docela jako obtížný. Takže tady v noci tak foukalo, že to rozbilo některým autům normálně okýnka a jsou úplně prostě rozbitý jsou ty okýnka. Ty krávu. Pámoha, jak nic nevidíš, počkej. Zdar, tak dneska máme šestý den. Pátý den jsme toho moc nenatočili, ani jsme toho moc vlastně nenafotili, protože strašně foukalo a my jsme se přesouvali vlastně z Víku až na západ vlastně na Arnastrapi, což je tady takový poloostrov, nebo tady to je taková vesnička, a je tady poloostrov, kde je nějaký kostel, majáky, je tady taková pravčická brána a pan Klobouk, takže na to se chceme podívat dneska. A včera jak foukalo a sněžilo a byla fakt kosa, v podstatě jsme to tady zapíchli v této parádní, vlastně, jak tomu říct, kotič, kabinka, bouda, cokoliv, nevím, chatka. Vlastně se nám tady tak strašně líbilo, že prostě jsme tady strávili už potom zbytek večera. Byli jsme se teda na chvilku podívat vlastně na pobřeží, nafotit si právě takovou tu kamennou bránu. Pár fotek se snad povedlo a pak jsme se vrátili sem, dali livestream na Instagramu a v podstatě jsme to asi zakápli. No a dneska chceme doobjet tenhle ten poloostrov. Dneska je vlastně středa a už nám zbývá jenom čtvrtek a v pátek odpoledne odlítáme. Takže dnešek chceme věnovat ještě tady tomu. Zítra už se přesuneme, nebo respektive večer se přesuneme blíž k Reykjavíku a zítra už potom budeme objíždět Reykjavík a takovej ten poloostrovce vlastně pod ním. Tak tam už to tak nějak jakoby zakončíme a my teda pomalinku balíme a jedeme objíždět. Že jo, Kateřino? Ano. Děkuju. Jsme si včera tak jako říkali, že nám je strašně líto těch lidí, kteří ráno přišli k autu ve Víku a měli díru ve okně, tak jsme dneska ráno přišli k autu a máme díru ve okně, zadním. Takže změna plánu, teďkon to asi rychle tady objedeme ten poloostrov, když už jsme tady, co Kateřino? Pojď. No, to je otázka, no já přemýšlím nad tím, že to auto nemůžeme nechat takhle otevřený, že jo? No nemůžeme, tak Baťovi si vždycky vezmeme na sebe. Takže asi to objedeme kolem Klobouku a jedeme směr ke Flavík, letiště, vyměnit si auta, snad tam je vyměněj, uvidíme. Tady nebude snad tolik foukat. No auto je pojištěný, takže to by mělo být snad v cajku. A my teda dojedeme směr to letiště a zkusíme to vyměnit, no. Akorát jakom přemýšlím, že my pojedeme dolů a fouká, co? Jo, takhle. Jo. Že nám bude celou dobu strašně foukat do toho auta, já zkusím jít koupit nějakou izolepu. Teď jsem to vlastně dorozbil to okno, protože by nám to všechno tím větrem lítalo ještě, že by to bylo fakt jako nebezpečný. Tak snad to nějak půjde, no. A to máme nějaký dobrodružství, jo, prostě, no. No
No a tady i taková jakoby rada nebo tip pro vás. Já i když vlastně jsem v té autopůjčovně, jsem si připlatil premium pojištění, tak jsem si myslel, že v tom vlastně je všechno a když se něco stane, tak já už nebudu nic platit. Protože tady opravdu jakoby na tom Islandu, tím jak tady hodně fouká, lítá tady prostě kamení, písek, všechno možný, tak je dobrý to mít připojištěný, tak jsem to prostě si připojistil. Nicméně samozřejmě jsem si nečet celý podmínky, tady jsem tam přijel, ukázal jsem jim to okýnko, tak oni říkají OK, budeme vám účtovat 90 000 islandských korun, což je po přepočtu nějakých 13 000 korun a to je jakoby maximální spoluúčast, kterou vy můžete nebo po vás budou chtít. V případě, že by ta oprava byla levnější, tak by mi něco málo vrátili, ale ženská, když to viděla to auto, tak říká, že jakoby nemáme rozbitý jenom to okno, ale měli jsme vlastně poškozený celý bok od toho písku, takže to bylo vlastně na lakování půlky auta a to, což jsem byl docela jako překvapený. A ona říká, no kdybyste neměl to pojištění, tak neplatíte tady 90 tisíc, ale platil byste třeba 600 tisíc islandských korun, což je prostě po přepočtu třeba 100 tisíc korun českých. Což by bylo už potom hodně nepříjemný, si myslím. Takže doporučuju, jestli opravdu jakoby sem jedete, udělejte si nebo kupte si k tomu autu při pojištění a ideálně mějte třeba ještě nějaký cestovní pojištění na kredice nebo na něco. Což tohle při pojištění třeba na té kredice vám potom zaplatí třeba tu spoluúčast a teoreticky by vás to nemuselo nic stát. Rozhodně ale jako by sem nejezděte nebo nepůjčujte si ty auta bez toho při pojištění a pojištění jako takovýho. Tak. No, takže my jsme si vyměnili auto a pak už tady kousek od Reykjavíku jsme si vzali takovýhle parádní ubytování, kde teď chodím celou dobu. Jmenuje se to Fisherman's Village. A je to, já nevím, 20 minut od Reykjavíku jakoby od centra, což je super. A ve výsledku vlastně to je i docela levný, protože ty ubytka tady stojí od nějakých 100 euro do 200 euro takové jako, aby to bylo aspoň trošku rozumný a nebyl to nějaký shareovací room. A tohle to bylo za nějakých 160 na noc a bylo to fakt jako super. A dali jsme si se mnou dvě noci, jednu už jsme tady strávili, viděli jsme i polární záři. Dneska je čtvrtek, máme poslední den a musím se přiznat, že už celkově jako jsme docela i utahaný, protože furt tady vymýšlíme nějaký fotky a tohleto a už to na nás začíná docela dolejhat tohleto. Takže dneska už jsme dali jenom takový zevl den vlastně v Reykjavíku, byli jsme se udělat ještě na jednom majáku. A teď už tady jenom tak couráme, doufám, že v noci třeba ještě bude jednou polární záře a snad to bude všechno v cajku. Takže my jsme u konce tady toho výletu. Včera ještě úplně poslední noc a na obloze se objevila úplně nádherná polární záře. Byla to nějaká KP3 a musím říct, že takhle aktivní polární záře jsem ještě neviděl. Takže jsme tady ještě po půlnoci běhali s foťákama tady vlastně na tom místě, který je za mnou. A snažili se to aspoň trošičku vyfotit. Já byl teda trošku naštvaný, že jsme nevyjeli někam, jakoby třeba na nějaký maják nebo něco, ale oba dva jsme si mysleli, že žádná polárka tu noc nebude a bohužel teda byla. Ale ještě než ukončím tohle video, tak tady mám důležitou výzvu pro vás. S Bospem, což vlastně je sponzor tady toho videa a strašně moc jim děkujeme, jsme vymysleli ještě takovou výzvu o jeden pár bot. A ta výzva spočívá v tom, že já vám tady ukážu jednu fotku z místa, který je vlastně na Stockness, ale nebudu to specifikovat. Je na vás, abyste to dohledali, ten konkrétní kámen, na který já jsem si sedl a na kterém jsem si udělal tohleto šufíčko. A je to o tom, že vy byste si tam měli taky sednout, udělat si tuhle fotku, nahrát ji na Instagram a napsat mám splněnou BOSP challenge výzvu. Já to ještě radši všechno napíšu sem, abyste to udělali správně. A ten, kdo z vás bude první, doufám, že to teda nebude hned někdo zítra nebo pozejtří, za tolik Čechů si myslím, že tady není a tolik lidí to video neuvidí. Tak ten, kdo bude první, vyhraje pár bod od BOSPu dle vlastního výběru. Co si myslím, že je docela fair. A nebojte, jakmile to někdo vyhraje, tak já to napíšu do popisku tady k tomu videu a radši to ještě připnu do komentáře, abyste to viděli a když tak se tam neběhali úplně zbytečně. Ale myslím si, že to je celkem fajn jakoby výzva pro vás, skoro když budete třeba tady na Islandu, tak byste to mohli zkusit, nebo si minimálně zkusit najít tenhle ten kámen. A takovej tip, kdybyste náhodou si chtěli stěžovat, že třeba nemáte širokáč nebo tak něco, tak se to dá vyfotit úplně v pohodě i telefonem, stačí na telefonu jenom dát jakoby panoráma a vyfotit to na vejšku od těch nohou nahoru a krásně pojedete s tím telefonem nahoru, děláte si panoráma a máte širokáč, že tam budete mít břicho, nohy, tu skálu, kterou chci vidět v popředí a tu pláž a máte hotovo, splněno. Pak už to stačí nahrát jenom na ten Instagram. Čímž se vlastně dostáváme k závěru tady toho videa? Myslím si, že jsme toho viděli hodně, ale asi teoreticky by to měla ještě zhodnotit tady Kateřina, jak se jí tady líbilo a co vlastně říká na Island. Takže Kateřino, dávám ti slovo, co říkáš na Island? No, tak Island byl už dlouho na mým takovým seznamu přání, kam se chci jednou podívat. A musím říct, že
mě nesklamal. Takže pak se mi tady líbilo a nemělo to chybu. That's it? Já k tomu asi nemám moc co dodat, já už jsem tady po třetí a rozhodně se sem ještě vrátím a furt mě baví se sem vracet. Kdyby vás něco zajímalo, teoreticky bych třeba tady k tomu mohl dotočit ještě nějaký video, ale spoustu věcí jsem řekl vlastně na storíčkách, takže to najdete. My ještě navíc vlastně z celého tady toho vejletu budeme dělat itinerář, takovou mapičku, kde dáme všechny místa, kde jsme byli, nějaký tipy a všechno to potom najdete vlastně na bospáckém profilu, takže já vám dám odkazy pod video, tam se potom mrkněte, takže kdybyste sem třeba někdo chtěl, tak si z toho můžete udělat taky nějakou svoji mapu a vydat se nám třeba po stopách. No a my vlastně se loučíme, strašně moc děkujeme Bospu, že nám držel boty, respektive nohy v suchu a že nás podpořili tady na té cestě, takže fakt díky. My jsme si to užili s botama, nemáme žádný problém. Doufám, že vás to bavilo a brzo se snad vidíme u nějakého dalšího takového videa. Natáčíš? Co kameru, že poseral?